Vítám nás u našeho dalšího let's play pro začátečníky. Dneska si ukážeme, jak vyrobit nějaké brnění. Jdem nejdřív na to nejlepší. Brnění z kůže. Tak to se vyrobí kožená, já tomu říkám kožená bunda. Prostě koženou bundu. Také se vyrábí železné kalhoty. Železné boty. Teda zlaté. Omlouvám se, zlaté boty. A diamantová helma. Všechno můžete různě promíchat, ale všechno jde udělat z kůže. Tohle všechno jde ze zlata, ze železa a z diamantů. Už se učíme, toto je tak prostě se loučí s váma děka John Slosan.